Kapitánův deník, hvězdné datum 52615.54. USS Stalin byla vyslána na horologii 6. Tento svět v rámci pohovorů o vstupu do Federace nabídl do našich služeb zvláštnost jejich civilizace, takzvaného Digimága. Naším úkolem je vybrat nejlepšího kandidáta. Kapitáne, jako velitelka bezpečnosti potřebuji maximum informací. Takže tihle digimágové mají neobyčejné mentální kapacity? Ano. Jde o unikátní technologii vyvinutou zdejšími vědeckými špičkami. Subjektům je do mozku vložena série čipů, které zvyšují sílu jejich myslí a aktivují latentní mozková centra. Po patřičném výcviku je výsledkem silný sugestor a hypnotik. Dokáže vnucovat lidem svou vůli? Jak moc? To právě záleží na síle jedince. Z toho, co jsem viděla, dobrý digimák by přinutil celou admiralitu tancovat striptease na stole. A etika. Už chápu, proč o něco takového velení stojí. Navíc, když Dominion klonuje vorty, kteří mají telepatické, telekinetické a kdo ví, jaké další schopnosti. Vortové nic takového neumí. Ale umí. Jen se o tom nemluví. My to víme, Dominion ví, že to víme. My předstíráme, že to nevíme a Dominion předstírá, že věří, že to nevíme. Ale ví, že to víme. Všichni to vědí. Jsem naivní. Jste idealistka, madam, proto s vámi tak ráda slouží. Díky, Susan. Každopádně, digimágové neběhají volně po galaxii. Musí se registrovat. Navíc je jich málo. Velmi málo. Jen jeden z 10 000 horologanů je kompatibilní k zavedení čipu. Kromě toho pro docílení správné koncentrace požívají zvláštní směs psychotropních bylin. Jejich účinky ovšem organismus vydrží jen několik málo let, takže aktivní kariéra trvá krátce. Jsou nesmírně vzácní. Chápu. Nám nabídli dokonce 2, takže jde jen o to vybrat správného. To nebude tak lehké. Jsou pěkně tajemní. I místo jmen používají jen kódová označení, aby chránili svou skutečnou identitu. Ten tak pro představu. Své schopnosti by neměli použít, dokud nejsou požádáni, ale jeden nikdy neví. A jsou velmi soutěživí. Soutěživí? Ano. 2 digimágové v jedné místnosti znamená takřka jistou dávku urážek, končící nezřídka psionickým soubojem. Což je hlavní důvod, proč jsi tady. Musíme je udržet na uzdě. Postarám se o to. Fajn. Susan? Ano? Kdyby skutečně nastal mentální boj, co přesně můžeš udělat? Improvizovat. Tak to jsem hned klidnější. Vstupte. Ten si nežije špatně. Při všech hvězdách to je tělo. Vítám vás na palubě. Jsem kapitán Viola Lubová, toto je poručík Susan Okalová. Děkujeme za přijetí, madam. Mně říkejte K9. Moje družka Laona. Těší mě, kapitáne, poručíku. A já jsem Q47. Také děkuji za tuto příležitost a těším se na spolupráci. Věřím, že moje práce pro Federaci bude více než přínosná. To by si tě ale nejdřív museli vybrat, což neudělají, nejsou slepí. Kapitán Lubová jistě dobře zhodnotí, kdo je pro Federaci nejlepší. Přesně tak. Proto nevím, co ty tady vlastně děláš. Nemáš naději. Ty si to nějak maluješ, aby ti neprovětral mozkové závity. Ne dřív než já tobě. Buď opatrný, králičku. Vypadá silně a hrozivě. Neboj, až s ním skončím, bude si slintat na košili. Dost. Uklidněte se. Naše volba neproběhne tak, že si vzájemně spálíte mozky. Na Talinu nebudou žádné psionické výpady, jasné? Dobrá tedy. Budu se ovládat. Ale když on taky. Vaše loď, vaše pravidla. Máte mé slovo. Výborně.
A teď se můžeme všichni posadit a pustit se do toho. Kapitáne, prosím. Pánové, před sebou máte rozhraní pro betazický pseuduel. Jste obeznámeni s touto hrou? Ano. Pochopitelně. Obávám se, že já ne. Ve stručnosti jde o hru zaměřenou na trénink mimo smyslových schopností. Pochází z betazedu. Hráči pomocí svých psychických sil ovládají holografickou 3D desku, hájí své pozice a navzájem se napadají. Veškeré, zdůrazňuji, veškeré mentální síly musí být projektovány do hry samotné. Nebudete na sebe útočit přímo, jasné? Prosím, připravte se. Teď. Jak se dozvíme, že je konec? Poznáme to, neboj se. Neuvěřitelné, už jsou na úrovni 69. Takhle daleko se běžní betazoidi nikdy nedostanou. Přiznávám porážku, jste lepší. Ale že to byl zápas. Musím přiznat, že to byla výzva. Nicméně, teď už snad není pochyb, že, kapitáne? Pro mě tedy rozhodně ne. Laono, co to děláš? Promiň, ale kořist náleží vítězi. Chápeš? Vidím. Nic si z toho nedělejte, kolego. Štěstí i ženy jsou vrtkavé. A to je vše, kapitáne? Ano, děkuji oběma. Naše rozhodnutí se dozvíte během několika hodin. Nicméně předpokládám, že to už je jen formalita. Budu se těšit na spolupráci. Nashledanou, kapitáne. Poručíku? Loď je vaše, madam. Tak jak to dopadlo? Smlouva je podepsaná, všechny detaily vyřešené. Q47 i se svou novou milenkou jsou na cestě zpět na povrch. Ale neříkala jste, že je smlouva podepsaná? Však ano. Vybrala jsem K9. Právě si stěhuji věci do kauty. Záměrně jste zvolila horšího digimága? Proč myslíš? Přeci prohrál v souboji se svým protivníkem na celé čáře. Ale nic neprohrál. Dívala jsem se do tváře K9, když odcházel. Jindy rezervovaný a striktně odměřený digimák se najednou usmíval jako sluníčko. Celou prohru zinscenoval, aby se zbavil své přítelkyně. To je čarokrásné ženy Laony. Podívala ses na ní pořádně i podruhé. A hlavně při odchodu. Už to vůbec nebyla ta oslněvě nádherná dívka. Naopak, průměrná žena s pěkně ostrým výrazem a laserovým pohledem. Její krásu měla svědomí K9. Chcete říct, že ji svými sugestivními silami dělal atraktivnější? Proč? Sám sebe přeci ošálit nedokázal. A dokázal ošálit Q47. Chtěl, aby se mu líbila. A jeho působení bylo tak silné, že zasáhlo i tebe a mě.
Proto se zdála neodolatelná. No, neřekla bych zrovna neodolatelná. Rozpaky nejsou na místě, poručíku. Byla to zkrátka pěkná stíhačka, které se chtěl K9 zbavit. Záleželo mu na tom víc než na kontraktu s federací. Dokázal zmást nás, jí, aby chtěla jeho konkurenta, i samotného Q47, jiného Digimága. Musí být zatraceně dobrý. Tedy kapitáne, klobouk dolů. Jen doufám, že se nemýlíte. Věř mi, není vždy všechno takové, jak se zdá.